včeličky. Jdem. Tady projdem. Teď já tam projdu. Tak se pojďte podívat. Anče nám dáme klobouk, i když ho nepotřebuje. Ale kdyby náhodou, tak ať nemá velký opuchlý okno na úřadě. Tak pojď. Mackenzie. Tady včeličky připravený na zazimování. A tady medík, který jsme z nich vyndali, respektive plástve. Z toho teprve bude medík vytáčený pod středivou silou. Ale musíme smíst včely do úlu zpátky. Tak se na to pojďme podívat. Já vám ještě ukážu, kdo tady s náma je. Je tady s náma i pan prezident. Vidíte to? Tak. Ten nám tady brání v běžném provozu, teda neprovozu, aby včeličky zbytečně se netoulaly, takže máme zakrytý okno. Ale teď nám včeličky krásně tím oknem vylejzají ven a tím nás tady neotravujou. O to je náš včelínek, úplně novej, ve zahradním domečku. Lepší než naše včelnice, kterou jsme měli skoro 40 let. Tak, včeličky, plno medu, to je všechno med zavíčkovaný. Žádnej plot, jenom med. Krásný. Nečekali jsme to tady v Mínkovicích. Sklepneme, takhle je krásně ometeme. Tak. Hotovo. Vidíte, že to ani nebolelo. Dneska jsme neměli ani jedno pigáro, včera taky ne. A dáme to do naší bedínky, která půjde do včelařské vytáčecí místnosti, kde to odvíčkujeme, dáme do metu a bude to. Tak dobrý? Tak doufám, že se vám to líbilo, tak se mějte krásně, zdravíme, skládejte básně, otočit a ahoj.